Mailand. No. Ty bláho, trojka, víš jako, já a průhledná. A perleťové cečka, ty měly největší hodnotu normálně, ty vogo. Ježišmarja, no já to kalím. Ty bláho. Kaj mám já? Mamko, kaj jsi mi dala moje cečka? Ty jo. A trojka, Tome, průhledná. To bylo za 2 cečka. Za 2 cečka, trojka průhledná. O, esko velké, dívej se na to, ty vogo. Dívej se, to byl magia. Dívej se, toto je a dívej toto. Tež jsem měla takové. O, bože můj. Mein Gott, průhledná. Trojka. No odívej, ty bláho, tam je teda. To je Mailand. Ježiši, Jakube, to stálo peněz, nejde? To jsme chodili do bižuterie, fronta, ty vogo, za pomoušu, se směješ. Jsme dostali na zmrzlinu a šli jsme na cečka. Ty bláho, těch je, ale ty mají největší hodnotu, ty, počkej. To jsou ty obyčejné, pastelové, tak, ale největší hodnotu, ty fosforové, oni ti svítí večer, teď ty zelené. A ještě totok, o. Totok, ty, tady to, ta průhledná, trojka, ale kde jsou? Ukaž, která průhledná? No tady ta, trojka průhledná, totok, zlaté, ty vole, za 10 ceček. Průhledné, dívej se, krásné z perleti. Já chci cečka. Pomoc, já chci cečka. Niko, prosím tě, poškrobej mi na zadech, mě něco štíplo. Tady, na lopatu. Ty jo, Jakube, totok perleťové, zelené, jo. Kdo to tak zamuchlal? Jaj, majci boha. Dík. No tu je Mailand, já ti řeknu, tu je... Ty, tady ty, tak to bylo nejvíc, to je bohatství, ty Maku, toto ty ukradnem, ne? Ty, prosím tě. Gčko, trojka. Ježiši Maria. Oh. Co? No, nic, jsem tam, já se omlouvám, pane bože. Toto, to jsem měla šňůru jak prase. Toto je malé, já jsem měla větší. Ale už to jaké si zduřela, jak si se to láme. Tak staré, ne? Ty jsi starý. Tak to musí přežít. víš, jak dlouho to tu je? A víš, jak za komoušu se robilo dobře? Všecko bylo kvalitní, ty. To není jak dneska. Se podívej, všecko, co je za komoušu, to ještě stojí. Co robíš dneska, tak to se rozpadá. Tam nedávají vajca už. Tak. Ty mě tak bavíš, mami. No, já tě bavím. Ty mě natáčíš celou dobu? Jo. To jsi mi nemohl říct? Já jsem si ho nevšimla, já myslela, že se dívá, jak si hraju s cečkama z blízkosti. Až teď se dívám na to, ty To ukážu babičce. To ukážu babičce. Ty jo. Ještě tu to musím spravit. To nemá někdo tady úctu k tomu, to nemá fakt. Jak to může tak zašmodrchat? Jej, to je nějaké hrubé. To je ono, no ty bla. Tady ještě chyba. Mami, vidíš to? Fuj, komáři mě tu žerou. No. Už to mám. Totok. Ježíš, není to ještě na internetu nebo někde? Jistě, že je. Cečka, to Najde se to tam. Cečka, já mám cečka. A průša má cečka. Průša má cečka. Průšo. Ty ten. To by mu stačilo boušovi, on je taky zamesak. Nikol, ty to máš spojené všechno.
strašně špinavý. Jsem to já, jsem. Nesi ruky potom, jo? Fotit tu kávu, ne? Už jdu. No jo, no. No vypínej to, bereš Ale já- paměť. To vzžere víc jak